Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám na kanálu Jacob.cz. Na začátek bych se chtěl poděkovat všem novým stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, moc si to vážím, moc děkuju, jste úžasný. Děkuju za donaty taky a chtěl bych poděkovat taky za hezký ohlasy u Farming Simulatoru. Tak jo, to by bylo na začátek všechno. Říkal jsem v minulém videu, že to vám tady vyběhne Česko-Kazachstán. Tak vpravo nahoře máte kartu. A jinak jsem říkal, že Česko tady s Lotyšskem vydám dneska, protože zítra bych byl, nebo jsem v práci a nestihl bych to vydat, tak to vydávám dneska. Tak jo, nebudu zdržovat, jdeme na hru. Ještě jednou vás tady všichni vítám. A uvidíme, jak to půjde. Včera Lotyši rupli se Slovenskem. Tak doufám, že my nerupneme taky s Lotyškem. To už je jiná sranda než s Kazachstanem. Bořilová střela. Proč jsem vzal ten puk? No. Ty jo, vlastně zajímavý věci. Proč tam vstal, ty vole? Filip chytil. Jordánova střela. Červenka. Mimo. Chytil. V tom zápase s Kazachstanem, tak jsem dvakrát dal tyčku nebo břevno a teď to mohl být gol. Nevadí. A bylo to zajímavější, no. Tak uvidíme, jak to vyjde tady. Ale tady se nebojím, že by nestříleli. Oni měli po dvou třetinách dva góly na tom. Dva góly. Dva góly ze dvou střel nebo kolik. Takže to se tady nebojím, že by se stalo. Tady těch střel bude dost. Jak od nás, tak od Lotyšů. To bylo takový nadhození spíš. Mě mrzí. Pozor tady na tý modrý. Škoda. 5 minut do konce první třetiny. 0-0. Česko-Lotyšsko v Rize. No jo, kluci doma, tak se předvádějí vlastně Lotyši. Ale... Pojď! Ty vole, Špaček to měl na hokejce. Taková škoda. Další tyč, nebo co to bylo teďko možná i. Je tam? Ty krásu, tak to vůbec nevím, jestli jsem ho tam dokop, nebo... Mě to neukážu, že jo. No ano, tak ale 1-0, vedeme. Neradoval jsem se, proto já vůbec nevím, že tam padnu. Tak samozřejmě mám radost, jo, ale...
ale víc bych se radoval, kdyby jsem ho viděl. Ty vole, jak to může nechat za sebou. Tedy na konce, to je dobrý. Tak jo, první třetina za náma. Ukážu nám ten gól. Neukážu. OK. Tak jdeme do druhé třetiny. Tak. No, tak to jsem přesně nevykoumal. Kubalíkova střela. Spíš mi štve, že jsem nedokoumal tamto. To by bylo pěkný. Oh, pozor tady. Vejmelka připraven, naštěstí. Fíla chytil, tak pojď. A Kubalík jenom do prostoru betonu nebo tak, škoda. Pozor tady. Hezky Vejmelka. Na poslední chvíli. Vyhrazá navázování 7-1. Špatný. Pojď. Tak teď podražení, ty vole, kdo si dá čnout, nevím, kdo si to přeskočuje. Nevadí, první podražení. Je velká teďka bomba. Pojď. On těch zčetkává, přichází opuk. Sajt. A konec přesilovky to vypadá. Ne, ještě 42 vteřin. Můžem pokusit. To jsme všichni. Je to cute, Bacha Bukart. Zbořilová střela. Kubalík. Čotka. Červenka ještě. Jordan vyhnat z pásma, vole. Červajs. Kde je ten puk? Kde? Červenka. Nabízí se mu. Chytil. Kubalík.
Bořil. Uvalík. Ajajajajajajajaj. Hezky. Pojď. Jedna nula z takového pochybného gólu, ale vedeme, no, to je jako, co je zase naražení, nahrazení. Napadení. Na jednu střelu, není. No, tak tady už je to daleko vyrovnanější, 18-12. To je pěkná paráda. Tak jo, poslední třetina před náma. Pořád vedem 1-0. Ať Ščotka vyhnul se, střílí, nic. Bořil, Sedlák, Kunrátek, Kunrátkovem. Jenom do Honzy Ščotky. Dvou ráno. A nikoho tam neměl. No škoda, že to tam teď nepadlo. Ale teď jsme jako hodně dlouhou dobu nastěhovali u nich v pásmu. Pět minut jsme tam byli skoro, takže docela mazec, oni furt nemůžou vystřídat. Chytil to měl na hokejce, teď jako jsem nemluvil, to mi srdce stálo, takže škoda, že to nedal. No. Tak mrzí, protože... Ty vole zase! Co je, když se on nepodrazil? To kecá. No. OK, no. Aj. Škoda. Pardon, se omlouvám, ale ta alergie, to je prostě i přes léky na prd. Tyčka. Mám alergii na všechno snad. Hmm.
Prdele, už pardon, já se fakt omlouvám, ale... Yes, je tam. 2-0. Hezky, pěkně. Dominik Kubalík. Super. Dobře to tam sklepnul. Super. Jdeme 2-0. Ve třetí třetině, 3 minuty do konce. Myslím, že pohoda. Celku těžký zápas proti tomu, co jsme absolvovali předtím, tak si myslím, že pohoda, nebo jakože pohoda, že to bylo něco těžší, no, mi přijde. Tam jsme stříleli na bránu jako diví a nic, a tady střílíme taky sice, ale je to vyrovnanější zápas, což je fajn. A teď máme prázdnou branku. Pojď. Chlapík, teď se tam nedostaneme. Oni jsou tak silný. Ty vole, proč to nahraje zase dolů? Michal Kempný, ale zastaven. Paček do prázdné brány, 3-0. Tak jo. Chlapík Kempný, je to tam. 20 vteřin, to už je. Pohoda. Červenka, červenka. Tak jo, pokud se video líbilo, nezapomeňte hodit like, komentář a odběr, protože spoustu z vás nemá u mě odběr a koukáte na moje videa. Tak bych byl rád, kdybyste mi ten odběr dali. No už škoda. Už je konec. Tak jo, vyhráváme, super. Já se s vámi loučím. A no tak, 3-0, pěkný. Tak jo, já se s vámi loučím a vidíme se u dalších videí. Tak jo, mějte se hezky a zatím čau.